Dobrý den, jmenuji se Martin Kantner a v ekonomických stavbách pracuji jako manažer stavby. Právě jsem pro vás dokončil další díl pořadu Týden manažera stavby. V dnešním díle se podíváme na stavby v okolí Plzně a Prahy. Navštívíme domy, které stavíme pro naše milé klienty a stejně tak navštívíme domy, které jsou určeny k přímému prodeji. Nabídku těchto domů naleznete na stránkách www.skvěledomy.cz. Prohlídku staveb dnes zahájíme v Černovicích. V Černovicích máme hotovou fasádu a uvnitř domu probíhají dokončovací práce. Dům s katalogovým označením Blanka stavíme v obci Líně. Tento dům má individuální úpravu a je rozdělen na dvě bytové jednotky. V Nýřanech stavíme pro své klienty dům z řady Katka. Na stavbě se právě provádí hrubé instalace. Blanku 63 Mini stavíme v Kamenném Újezdu. Tento dům je určen k přímému prodeji a brzy bude v nabídce na stránkách www.skvěledomy.cz. Ve stejné lokalitě stavíme dům s katalogovým označením Kristýna. Tento dům je určen k přímému prodeji. Na obou domech Blanka 63 i Kristýna provádíme hrubé instalace vody, kanalizace a elektra a jsou provedeny rozvody rekuperace. Dva stejné domy Kristýna stavíme v Blatnici. Tyto domy jsou určeny na prodej. Na těchto stavbách byla provedena montáž oken, dveří, předokenních žaluzí a uvnitř domů se provádějí hrubé instalace vody, kanalizace a elektra. Ve Vlkýši, nedaleko Heřmanovy huti, stavíme 3 domy pro naše milé klienty a 4 domy na prodej. Pojďte se na ně podívat. První z řady domů ve Vlkýši je dům Kristýna, který stavíme pro své klienty a nachází se ve stádiu dokončovacích prací. V domě jsou namontované podlahy, namontovaná kuchyňská linka, namontovány dveře.
Tento dům je z katalogové řady Katka. Uvnitř domu se provádějí vnitřní omítky. Další dům je znovu z řady Katka. Na tomto domu máme dokončenou hrubou uzavřenou stavbu. První z řady domů určených prodeji je dům František. Na tomto domě provádíme montáž střešní krytiny. Tento dům je z katalogové řady Lucie. Kolem domu se provádějí zpevněné plochy, zakládáme chodníky, děláme terasy a uvnitř domu se provádějí hrubé instalace vody, kanalizace a elektroinstalace. Tento dům je z řady domů Kristýna. I na tomto domu provádíme terasy, zakládáme chodníky, provádí se montáž fasádního systému a uvnitř domu provádíme vnitřní omítky. A je tady znova Kristýna, tentokrát v jiném provedení. Na tomto domě provádíme, stejně jako na předešlých dvou, zámkové dlažby, terasy, dokončujeme fasádu. Uvnitř domu se provádějí vnitřní omítky.
Je tu další den a přesunuli jsme se do okolí Prahy. Nacházíme se v Hrusicích, kde byla dokončena montáž střešní krytiny a uvnitř domu se provádí montáž příček. V Kostelci nad Černými lesy se podíváme na dva stejné domy. Tento dům je určen k prodeji v dokončeném stavu a byla právě na něm namontována okna a vchodové dveře. Na tomto domě provádíme fasádu, uvnitř domu jsou hotové sádrokartony, omítky, chystáme se na montáž obkladů dlažeb a dokončovací práce. Další dům na prodej stavíme v obci Kozoedy. Stejně jako u předešlých dvou domů se jedná o typ domu Kristýna. Na tomto domu právě byla dokončená hrubá stavba. Byla dokončena montáž střešní krytiny, oken a vchodových dveří. V obci Přistoupím dokončujeme montáž obvodového a nosného zdiva na domu typového označení Katka. V újezdu nad lesy pro své klienty stavíme dům s typovým označením Dominik. Na stavbě se právě provádí montáž vnějšího fasádního systému. Uvnitř domu si klientka své pomocí provádí montáž obkladů a dlaže.
s typovým jménem Lukáš stavíme v Letech u Dobřichovic. Na domě dokončujeme fasádu, interiér domu si řeší klient své pomocí. Písnici dokončujeme pro své klienty dům s typovým označením Blanka. Na domě byla dokončená fasáda a uvnitř domu montáž obkladů a dlažeb. A máme tady další Kristýnu. Tento dům je v Kostelních Střemelicích, kde dokončujeme fasádu a uvnitř domu jsou zality podlahy strojním betonem. V Říčanech pro svého klienta provádíme stavbu rodinného domu typového označení dvojdů. Na stavbě se právě provádí hrubé instalace vody, kanalizace a topení, které si klient provádí své pomocí. Dnešní díl týdne manažera stavby zakončíme v Ládví, kde pro vás stavíme dům typu Blanka. Dům je částečně vybaven nábytkem a nyní provádíme terasy, chodníky a zahradu. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se krásně a naschledanou.